5, 4, 3, 2. My suffering will be yours. Every moment, torment. Přepnout k sobě. Bacha, bude tam beam od helmy. Rozutečte se. Na skulku budeme, jo? Měsíc. Mezi měsíc a červenou, jo? Pojďte do meča, pojďte hlavně ty koule, doufám. Malinko naklepte do se. Pomož trošku dealeru. Antraxi. Dispel. Tak. Tak, česta krásně mezi oranžovou a červenou, no, Viktor. Tak. Pal. No. Před čestu. To jsem měl po suffering, no. A ono už tam byly ty kolečka, abych to spadl. No, není se, čekaj.
B čistá, pojďte mezi, mezi žlutou a modrou. Dobrá, tak je, mezi modrou žlutou. Druhý potky. Přetlačíme, resa přetlačíme, ne? Tak, po suffering dispel. Dispel, dispel, dispel. V čestě všichni, v čestě. A zabijte to! Jenom bossa. Jo. To je takový clean kill, ty vole. Poslední půl, ty vole. Tam nakonec nice. Byla orby, ne? Nebo tam nějak to vypadlo. Přeskočil to, no. No, tak dobrá práce. Jako zasloužili jsme si to teda za tej týdny. Ale horší by to bylo, kdyby jsme to fakt tamhle tempu nedali. To bych byl nasran. Tak teda děkuju všem za účast dneska. Díky. To jsme to nemohli dát na začátku takhle. No, to bylo easy. Ty nechceš ten nek? Ah. Ty vole, to je... Ty vole.